Zdravím všechny příznivce pokroku, inovací a výzkumu. Začíná listopadová česká věda. Dnes natáčíme v Řeži, v Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. Tak pojďme rovnou k jádru věci. Možná si myslíte, že pořádný strom musí růst v lese. Ale co když je to naopak? A co se stane, když z naší krajiny zmizí staleté duby? Tady tohleto je velikánský mohutný dub, který potkal osud, který čeká většinu zdejších velkých stromů. Zarostl v lese a proto uschnul. Největším nepřítelem starých stromů solitérů je právě housnutí lesů. Mladší stromy ty staré brzy přerostou a tak se k nim nedostane potřebné světlo. Proč je to ale problém? Je to problém v tom, že na starý stromy je vázaná obrovská část přírodní rozmanitosti, kterou najdeme v lesích. Většina těch organismů, ať jsou to ty lišejníky, brouci, ale často i třeba ptáci hnízdí na těch starých stromech, tady třeba čápy speciálně, volavky, dravci, tak velmi podstatná část z těch organismů, který mají tyhle staré stromy rádi, nedokáže žít nikde jinde. A pokud o ty stromy přijdeme, tak přijdeme i o tu biodiverzitu, která je na to vázaná, a jsou to opravdu stovky druhů organismů. Typickým obyvatelem tady těch mohutných starých dubů je ohrožený a chráněný tesařík obrovský. Jeho larva chroustá několik let pod kůrou a potom se brouk prokouše takovouhle dírou ven. V podstatě typicky je to, že do té díry se dá strčit prst, u nás moc tak velkých brouků není. V letech 2006 až 2014 proběhlo na 14,5 tisících hektarech jihomoravských luhů mapování starých stromů. Výzkumný tým zajímalo, jak se lesy měnily v čase. Porovnáváním leteckých snímků ze 4 různých období zjišťovali, zda byly lesy světlé nebo husté. V roce 1938 tvořily husté lesy polovinu všech lesů, světlé lesy pak celých 40%. V roce 2009 už husté lesy zabíraly celé 4/5 veškeré zalesněné plochy, ale rozloha světlých lesů klesla na méně než 6%. Houstnutí lesů je výsledkem útlumu lesní pastvy a nástupu moderního lesnictví, ke kterému na našem území došlo v 70. letech 19. století. Dneska takovýhle stromy, ty mohutný veliký stromy, v podstatě nám nevyrostou, protože takových míst, jako je tady třeba ten řídký les, je strašně málo. Dřív to bylo udržované buď pastvou domácích zvířat a předtím velmi pravděpodobně pastvou divokých zvířat. Takže v podstatě jako původní podoba té krajiny je nějaká takováhle, ne ten zapojený les, protože v tom zapojeném lese vlastně chybí ty velký zvířata, chybí tam ta pastva. Pro zachování toho biotopu dubového otevřeného lesa by to chtělo sem zavést, zase vrátit pastvu hodně. Právě v tuhle chvíli v mém mozku pracuje téměř 100 miliard neuronů. O tom, jak přesně tyhle nervové buňky fungují, však stále víme dost málo. Nemáme, jak se na ně přesně podívat. Neurologie se potýká s technologickým problémem. Zatím neexistuje žádné zařízení, které by umožňovalo při zkoumání mozku sledovat v přímém přenosu aktivity neuronů. Technologie, jako ultrazvuk nebo magnetická rezonance, nemají takové rozlišení a navíc se nedostanou potřebně hluboko. Doktor Čižmár proto společně se svým týmem vyvíjí takzvaný holografický endoskop. Ten by se mohl stát revolučním řešením tohoto problému. No tak celý systém začíná laserem, to je tahle ta krabice, a my pomocí optického vlákna vedeme světlo do
takového mezistupně, kde to světlo dělíme na více částí. To nejdůležitější vlastně je toto, které nám potom posvítí na ten holografický modulátor. To je tahle ta krabička. A my, když na ní posvítíme, tak to odražené světlo potom pomocí počítače můžeme programovat, kontrolovat. My jsme schopni mu vlastně vtisknout nějaké vlastnosti, které potom budeme potřebovat. A takto upravené světlo se pak zavádí do toho našeho multimodového optického vlákna. To vypadá asi takto. Většina veřejnosti asi bude znát vlákna jednomodová, která přivádí rychlý internet do domu, když máte štěstí. Ty multimodová vlákna jsou jenom o maličko tlustší. Ten rozdíl v podstatě byste ani nepoznali, ale oni jsou schopni pojmout daleko víc informace. Takže po zavedení toho světla z toho modulátoru do tohoto vlákna pomocí optiky, my jsme schopni zavést konec toho vlákna do komplexních médií, jako je právě tkáň živých organismů, a pomocí toho vlastně nějakým způsobem se pokusit o nějakou jinou zobrazovací metodu. No my doufáme, že se nám podaří vlastně to, co zatím nikdo neumí, a to je pozorovat jako hodně dlouhou dobu, pozorovat v časových škálách dnů i více. A proto je potřeba, aby ty technologie byly tak minimálně invazivní, že ta myš je schopna to tolerovat po velice dlouhou dobu, dostatečnou na to, aby jsme byli schopni vidět nějaké změny v tom mozku. Ono nejde jenom o to pozorovat, co tam je, ale jak se to mění v návaznosti na to, co se skutečně děje s tím organismem. My pomocí těch našich optických vláken bychom měli být schopni se s mikrometrickou přesností dostat jakkoliv hluboko do tkání. Je velmi pravděpodobné, že děti, které se právě rodí, již nezažijí auta řízená lidmi. S takzvanými autonomními vozidly se však pojí spoustu etických otázek. Čeká nás další díl ze série Co s námi bude? Tak v současné době nás zajímá problém etika autonomních vozidel. Tak my nestavíme auta, protože jsme filozofové, tak se zabýváme etickými aspekty, a to konkrétně v různých kolizních situacích. Zhruba nějakých 600 lidí třeba průměrně za rok umírá právě díky chybě, která je také na straně řidiče. Z našich předběžných výsledků, asi na 2500 Češích, se ukazuje, že i když lidé vědí, že by autonomní řízení drasticky snížilo počet mrtvých na silnicích, to, že by mohli dělat něco daleko produktivnějšího, než se stresovat v koloně a řídit auto, tak se ukazuje, že lidé neradi přicházejí o roli aktéra, morálního aktéra, že oni jsou zodpovědní za to, co se s tím vozem stane, a oni můžou řídit svůj život. A ukázalo se, že ti lidé jsou ochotni přijmout určitý typ etiky, jak by se ta auta měla chovat. A to je typ etiky, kterýmu říkáme počtář. To znamená auto, které vždycky rozhoduje na základě počtu, nebo řekněme množství újmy. To znamená, pokud se má rozhodnout, tak způsobí majetkovou škodu, ale nezraní. Nebo způsobí zranění, ale nezabije. A nebo když zabijí, tak třeba zabije jenom dvě bytosti a ne čtyři. Prostě řekněme nějakým způsobem kvantifikujeme tu újmu, a to auto se řídí pravidlem vždycky v té kvantifikaci, si vybere tu nejmenší hromádku té újmy. No, ale problém je, že ti lidé říkají, že to je správný způsob, jak by ta auta měla jezdit, jak by se měla chovat, ale ve chvíli, když se jich zeptáte, ale vy byste si to auto koupili, vy byste chtěli, aby v tom autě jste jezdili vy, nebo jste do ní posadili svou rodinu, své přátele, tak ti lidé řeknou ne. Či oni by chtěli, aby všichni ostatní jezdili těmi auty, ale oni sami by chtěli jezdit autem, kterému jsme říkali tank, čili auto, které by vždycky za všech okolností chránilo nebo dávalo přednost té posádce. A to je určité sociální dilema, protože nevím, jakým způsobem z toho ven. Takže náš výzkum je primárně zaměřený na to, jestli se toto sociální dilema dá nějakým způsobem vyřešit. A teď bychom vám rádi představili vědce, který bojuje s postrachem téměř všech lidí. Návštěvou u zubaře. Je to sice hodně nefér, ale existují lidé, kteří za celý život nemají jediný zubní kas. Jak je to možné? Už geniální Jára Cimrman napsal pesimistickou příručku s titulem Zuby, pohroma huby. Přesto se najdou šťastlivci, kteří kazy nemají.
V tomto výzkumu, o kterém teď budeme mluvit, se zabýváme proteiny zubů a vůbec ústní dutiny. Protože vlastně je známo, že ve světové populaci, nejenom v naší, existuje 5 až 10% šťastných lidí, kteří nemají kas. Ta otázka, proč 10% celosvětově lidí nemá zubní kas, nás zaujala. A proto vlastně zkoumáme, čím je způsobeno, že tato minorita populace je ta šťastná a nemá kas. Děláme to tak, že vezmeme skupinu lidí kasovou takzvaně, ty, co mají třeba 5 a více zubních kazů, co už takhle prodělali v zubní kas, a takzvanou bezkazovou skupinu, kdy tyto lidé nemají žádný zubní kas. A snažíme se je porovnat v oblasti bílkovinného složení, ať už zubů, slin nebo pelikuly, což je ochranná vrstvička, která se vytváří po vyčištění zubů do několika desítek minut po tomto vyčištění. Kazivost zubů je jedno z nejčastějších onemocnění na světě. Setká se s ním až 90% celosvětové populace. A jaké jsou běžné příčiny? Existuje faktor samozřejmě kvality čištění zubů, ale i například třeba potrava. To znamená, jestli jste vegetariáni nebo masožravci. Ještě doplním, že zubní kás se začal více vyskytovat u lidí tehdy, když přešli na zemědělství. Takže vlastně čím víc polysacharidů, sacharidů jsme jako lidstvo začali jíst, tak tím více se začal tvořit zubní kás. A jakým způsobem probíhá výzkum? Všem těmto výzkumům vlastně potřebujeme poměrně složitou techniku. Přístroj jako je hmotnostní spektrometr, který je schopen analyzovat proteiny. Analyzovat proteiny to znamená samozřejmě zjistit nejenom jejich kvalitu, ale i jejich množství. V zubech obecně nebo ve slinách jsou stovky druhů proteinů a v rámci těchto druhů proteinů musíme i zjistit, jaký jsou rozdíly v jejich zastoupení. Proteiny jsou vlastně všude obsaženy, ale mění se jejich složení vzájemně. To znamená, u některých skupin lidí zubů je více proteinů jednoho a jiného zase méně. První výsledky ukazují, že existují rozdíly mezi lidmi, kteří mají a nemají kas. Stejně tak jsou rozdíly v rámci pohlaví, kdy větší kazivostí zubů trpí ženy. Badatelé doufají, že v budoucnu by mohli objevit protikazovou látku, která by se využívala v zubní péči. No víc už vám toho v listopadu neřekneme. Jaderné fyzice a vůbec celé vědě zdar. A nezapomeňte se dívat zase příště. Technický pokrok doby a zejména komunikace usnadňují správu obcí i státu. Tak například telefon. Ten umožňuje docela nové, dříve neslýchané úkony. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem více se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky Republika Československá 1918 až 1939. 3. září až 29. listopadu 2018 ve 24 městech České republiky. Podzim 1918. Nadšení, naděje, ale i násilí. Rok 1938. Rok národního vzepětí a odhodlání bránit republiku a následného zklamání a deziluze. Rok 1948. Rok ztráty demokracie, rok nástupu komunistické totality. Rok 1968. Nejdříve mnoho nadějí, potom velká beznaděj. 1989. Rok, který si ještě pamatujeme a přece o něm všechno nevíme. Srdečně vás zvu na Týden vědy a techniky 5. až 11. listopadu.